Geosan Group, akciová společnost, se sídlem u nemocnice 430-280-02-3, identifikační číslo 256-71-464. Druhý v pořadí je uchazeč Unistav, akciová společnost, se sídlem Příkop 6, Brno město, identifikační číslo 005-31-766. Jako třetí podal nabídku uchazeč Oholo, ŽS, akciová společnost, se sídlem Burešova 938-17, 602-00 Brno Veveří, identifikační číslo 463-42-796. Čtvrtým pořadí je nabídka uchazeče Ridera stavební akciová společnost, se sídlem Dělnická 382-32, 708-00 Ostrava Kolba, identifikační číslo 451-92-464. Jako pátý ukazeč je společnost Energie stavební a báňská akciová společnost, se sídlem Vašíčkova 3081 272-04 Kladno, identifikační číslo 451-46-802. Šestým uchazečem je společnost Komzit, akciová společnost, se sídlem Půlkrumová 20 160-05 Praha 6, identifikační číslo 186-30-197. A uchazečem posledním je společnost Subtera, akciová společnost, se sídlem Božovská